Dobrý den, Kis, máme pár minutek před půl jedenáctou a tento víkend bude se sluníčkem, dokonce teploty 6 nebo případně 8 stupňů Celsia, dneska zítra ta šestka, tak se vám opět trape to chladí a začnou i padat nějaký přehárky zmrzlý. Nicméně, když máte krásně, tak oblečte děti a vemte je někam. Kis, aktivní, Kis, aktivní. Děti třeba hodně preferují zoologickou zahradu, když si navlečíte do nějakého zimního oblečení, tak tam i pár hodinek s nimi dokážete strávit. Náš posluchač, ten má tip na skvělou zoologickou, kam se rádi vrací s svou rodinou. Ahoj Mateo, tak za mě a za moji rodinu to je 100% zoologická zahrada. To je opravdu jedna z nejkrásnějších zoologických zahrad.
stříbrné mince. Podarovaný ocení projekt s hodnotou. Česká mincovnace. Nejlepší Black Friday? Nákupy na eobuv.cz. Zvýšili jsme slevy až na 70% na podzimní i zimní obuv. Nakupujte nyní a rozdělte si nákup do třech pater s Klarnou. Možnost doručení zdarma až 100 dní na bezplatné reacení. eobuv.cz. Podpory a e-shop. Hledáte jedinečný dárek, který neskoná 99% obdarovaný? Ksaďte na jistotu a darujte Sodastream. Výrobníky perlivé vody. Nyní v limitované edici koktejl party s lahodnými příchutěmi světoznámých koktejlů. Se speciální edicí lahví navíc. Sodastream. Perlivá voda v pohodlí domova bez tahání lahví. Ahoj, zdravím vás. V životě rozhodují činy. A tak i letos Kaufland pořádá vánoční sbírku pro světlušku. Stačí jeden malý čin, abyste nevidomým a slavozrakým po celé republice rozsvítili Vánoce. Kupte si do 4. prosince v Kauflandu numerovky na dárky za 30 korun. A Kaufland přidá dalších 10 korun navíc. Celá částka pak poputuje do sbírky pro světlušku. Kaufland, rozhodují činy. Dobrý den, rozbila se mi pračka, mám doma úplnou potopu, mohla bych si u vás... Dovolali jste se do vaší banky, omlouváme se, ale na naši půjčku nemáte nárok. Děkujeme za pochopení. Cože? V bance se s vámi nechtějí bavit. My se s vámi bavit budeme. V CFI Credit vám půjčíme na cokoliv, a to zcela online a bez zbytečných průtahů. CFI Credit. Co to je tohleto? To je děs, to si nemůžeš koupit pořádný kloutu té bráky. Chtějí mazat pro Senkor. No, to je jiná. Dej na mě, kámo. Refráky Senkor hrajou nejlíp. Ty basy, ten zvuk, ta výdrž. Jdeš si pro mě taky? Planeo, bol, nebo Halza. Tam je Mike Senkor. Let's live. We'll be right back.
song od Minelli, Get Get Down. Minelli si tohletu písničku propůjčili od Paula Johnsona, což je hit konce 90. let. A ten jsem si pro vás napisal právě teď na kazetě.